Zavedený dodavatel plynu a elektřiny Centropol Energy otevřel dlouho očekávanou pobočku v Olomouci. Centropol svým zákazníkům nabízí pomoc s úsporou za elektřinu, řešení složitých situací a především férové jednání. Společnost Centropol Energy už 15 let patří mezi nejvýznamnější dodavatele energie v České republice. A v letošním roce jsme vlastně zahájili takový restart obchodu s tím, že jdeme daleko blíže zákazníkům, vlastně otevíráme nové pobočky a jsem velmi rád, že právě Olomouc je na Moravě první velké město, kde vlastně pobočku otevíráme. Centropol Energy letos otevírá hned 14 poboček po celé republice. Zakládá si na solidním přístupu k zákazníkům. My jsme taková jistota a stabilita, kterou nabízíme. Je to kompromis mezi anonymovými garážovými společnostmi a státníma institucemi, které prostě mají přístup, jaký mají. My nabízíme férový, přátelský přístup, říkáme férové ceny a servis, na který můžeme hrdý. Olomoucká pobočka Centropolu sídlí na Erbenové ulici číslo 2 hned u zastávky tramvaje. Já bych vás velmi ráda svým jménem a jménem mé kolegyně přivítala při dnešním otevření nové pobočky v Olomouci a nabídnu vám, abyste se mohli kdykoliv na nás přijít podívat a obrátit se vším, co bude potřeba. Pobočka je otevřená od pondělí do pátku od 7:30 do 16 hodin. Přijít může každý.